Nazdar bobásci! Takže dneska se nacházíme v dílně u Rosty Čapka, kterých 50. výročí Banjo Jamboree postavil tady ten parádní nástroj, který si budete moct vydražit a tím podpořit festival Banjo Jamboree v Čáslavi. A teď vám ukážu, jak ten nástroj super hraje. Teda, pokusím se o to. Ha ha ha.